James Norrington známe všichni jako muže, který byl nešťastně zamilovaný do Elizabeth Swanové a na konci svého života se rozhodl udělat správnou věc. To je však ale jen zlomek toho a my se dneska podíváme, co všechno zažil. Jaká událost z Piráty z dětství mu změnila život? Unikl mu Jack znovu mezi ději prvního a druhého filmu? A co všechno se ještě v jeho životě odehrálo? To zjistíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. James Norrington byl syn admirála britského královského námořnictva Lawrence Norringtona a neznámé ženy. Když bylo Jamesovi přibližně 6 let, tak plul se svým otcem na misi, jejíž cílem bylo zajmout kapitána Edwarda Teaga, pirátského vůdce a strážce zákoníku. Když během chaotické bitvy přišla Teagova posádka, aby zachránila Teaga a jeho syna Jacka Sparrowa z lodi Lawrence Norringtona, tak byl malý James schozen do moře. Edward Teague ho ale zachránil. To se však nelíbilo Lawrence Norringtonovi, který řekl, že by byl radši, kdyby se jeho syn utopil, než aby ho zachránili piráti. Tato událost poznamenala mladého Jamese po zbytek jeho života. Nazdar, Jacky. Ahoj, táto. Během dalších let začal James sloužit stejně jako jeho otec v britském královském námořnictvu. I když tak občas nepůsobil, tak byl ve skutečnosti přátelský. Ke svým přátelům se choval laskavě, a to i například ke guvernéru Wetherbymu Swanovi nebo k jeho dceři Elizabeth, do které se zamiloval. Svou práci bral vážně a docela často kvůli ní i zanedbával svůj osobní život. Dostal se až do pozice poručíka, kterým byl na lodi Dauntless při cestě z Anglie do Karibiku. Na té samé lodi byli i guvernér Swan a jeho dcera Elizabeth. Během cesty narazili na vrak obchodní lodi, ale James byl zaměstnaný vysíláním vojáků na loď a z lodi, takže si nevšiml, že v dáli byl vidět útočník. Černá perla. Během dalších 8 let poručík Norrington v Karibiku za pomoci lodi Interceptor zajel řadu pirátů. Po 8 letech se stal kapitánem a dostal řád lázně, který uděloval a dodnes pořád uděluje anglický panovník těm, kteří mu jsou věrní. James Norrington byl také povýšen na komodora. Za toto povýšení dostal od guvernéra Wetherbyho Swana nový meč a ceremonie se konala na Fort Charles. Zavítal na ní nemalý počet lidí a mezi nimi i Elizabeth Swanová. James věřil, že jediné, co mu v životě zbývá, je žena, a tak se rozhodl požádat Elizabeth o ruku. Ta však měla moc úzký korzet, ztratila rovnováhu a spadla do oceánu. Když ale dolů Norrington se svými muži dorazil, tak zjistil, že Elizabeth zachránil muž, který vypadal jako pirát. Nakonec se ukázalo, že se jedná o Jacka Sparrowa, a James se tak rozhodl ho zajmout a nechat popravit. Jackovi se však povedlo utéct, ale zanedlouho byl znovu chycen v kovárně Johna Browna. I když Norrington nechal Jacka zavřít ve vězení, tak to nebyl jediný problém s piráty, který ho čekal, protože v tu noc se v přístavu objevila Černá perla a zaútočila na Fort Charles. I přes obranu Norringtonových mužů byla toho dne unesena Elizabeth. Další den se Norrington neúspěšně pokoušel vymyslet plány, jak najít Černou perlu. To, že se situace nezlepšovala, donutilo Willa Turnera, aby pomohl z vězení Jacku Sparrowovi, a společně převzali kontrolu nad lodí Interceptor. Děkuji vám, komodore, že jste loď připravil na vyplutí! Norringtonovy plány se tak rozšířily ze zajetí Jacka a nalezení Elizabeth i na získání Interceptoru zpět. Po opravení lodi Dauntless tato loď vyplula, ale Interceptor už nalézt nemohla, protože tato loď byla rozstřílena posádkou Černé perly pod vedením Hektora Barbossy. Co se však podařilo Jamesovi, bylo nalezení Elizabeth a Jacka na opuštěném ostrově. Jack byl zajat a Norrington nechtěl ani přes protesty Elizabeth vyplout k Isla de Muerta, aby zachránil Willa Turnera. Vy se ale můžete zase vydat dolů pod video a zajmout tlačítko odebírat i se zvonečkem, protože většina z vás ho ještě nechala na svobodě. A když už tam budete, tak nezapomeňte chytit i like. Jamesův názor změnilo až to, že Elizabeth řekla, že by to bylo jako svatební dar pro něj. Překvapený James tak vzhledem k této situaci souhlasil se zachráněním Willa a dokonce požádal i Jacka Sparrowa, aby loď dovedl k Isla de Muerta. Komodore, prosím, udělejte to! Pro mě! Jako svatební dar! Když tam připlul, tak však začal být mnohem méně šťastný, protože nejen, že se zdálo, že situaci kontroluje Jack, ale se svými muži měl James vést souboj s posádkou Hektora Barbossy. Norrington se tak rozhodl, že neposlechne Jackovy příkazy a nebude čekat na lodi, ale se svojí posádkou se vydal na člunech ke vstupu do jeskyního systému. Nevěděl však, že se mezi tím prokletí piráti dostali po mořském dně na loď. Zjistil to až díky tomu, že jeden člen jeho posádky zazvonil na zvon, za což zaplatil životem. Díky němu se ale Norrington dozvěděl o situaci na lodi a přes palbu zděl se tam s částí svých mužů vydal.
Chvíli potom, co se do boje přidali, ale zjistili, že piráti jsou nesmrtelní a že je pravděpodobně nedokážou nijak porazit. Zachránilo je však to, že byl s Jackem zlomili kletbu a část pirátů tak zemřela a zbytek z nich se okamžitě vzdal. Když byla Dauntless znovu v rukou námořnictva, tak byli zajati všichni piráti včetně Jacka a byli odvezeni do Port Royal. Jack měl být oběšen a už stál slanem kolem krku, ale Will mu pomohl a díky tomu, že Elizabeth odvedla svým předstíraným omdlením pozornost Norrington, se Jack dostal z oprátky. Zanedlouho poté byl ale spolu s Willem obklíčen vojáky. Za Jacka se ale rozhodla postavit i Elizabeth a když James zjistil, koho doopravdy miluje, tak tento fakt přijal překvapivě lehce. Tohoto momentu využil Jack, který svým pádem z pevnosti unikl. Norrington tak popřál Willovi a Elizabeth hodně štěstí a rozhodl se pro následování Jacka s Perou a o jeden den odložit. No a co s Perou? Můžeme si dovolit dát mu jeden den náskok. Nakonec se ale ukázalo, že ani není potřeba Jacka pronásledovat, protože sám Jack vpadnul do Port Royal. Zanedlouho byl zadržen a uvězněn. Když se s ním setkal James Norrington, tak řekl, že se doopravdy jedná o nejhoršího piráta, o kterém kdy slyšel. Jack se však za pomoci Villa a Elizabeth z vězení dostal a James se tak musel vydat ho hledat. Norrington si myslel, že by Jack mohl být v Tortuze, ale protože se oficiálně jednalo o francouzský přístav, tak tam nemohl se svými muži jako příslušník britského námořnictva vplout. Rozhodl se tedy, že se přestrojí za civilisty a pod tímto přestrojením se jim dokonce povedlo Jacka v jedné uličce obklíčit. Ale, Jack Sparrow, že ano? Kapitán Jack Sparrow, když dovolíte. Vyrušila je však Anna Maria a díky tomu se povedlo Jackovi uniknout. Když za ním běželi, tak narazili na muže, který měl plášť guvernéra a ten jim hrozil, že je nechá zatknout jako špiony. Nakonec se však ukázalo, že tento muž byl doopravdy Jack, ale ten díky plášti znovu unikl. Později se ukázal opravdový guvernér Tortugy a ten také hrozil, že Norrington a jeho muže zatkne. Když James pronásledoval Jacka, tak byla jeho loď Dauntless zničena v hurikánu Tripoli. James Norrington se tak rozhodl rezignovat na svou pozici komodora a zmizel. To se ukázalo jako šťastné rozhodnutí, protože zanedlouho poté se v Port Royal ukázal Lord Cutler Beckett, který ho chtěl zatknout za pomoc Jacku Sparrowovi. A ještě je tu zatykač na jistého pana Jamese, Norringtona je přítomen. Norrington se stal chudým a začal také pít nezdravě velké množství alkoholu. Stále ve své komodorské uniformě se v Tortuze chtěl stát pirátem. Začal se však i zajímat o znovu získání svého postavení a také o pomstu lidem, kteří zničili jeho život. Během jeho pobytu na Perle Norrington nevěřil tomu, co Jack říkal o srdci Davyho Jonese a to se změnilo, až když srdce slyšel být v truhle. Také si domyslel, jak se Will dostal na bludného Holanděna a všiml si rostoucího vztahu mezi Jackem a Elizabeth. Když Perla dorazila na Isla Cruces, tak se vydal na ostrov spolu s Jackem, aby mu pomohl. Zanedlouho poté, co se objevil Will a byla objevena truhla, však vypukl souboj mezi těmito třemi muži. Lord Beckett touží po obsahu téhle truhly. Dovezu mu ji a budu žít jako dřív. James Norrington během souboje prokázal, že své schopnosti má pořád a podařilo se mu odzbrojit Jacka. Zbýval tak proti němu jenom Will Turner, se kterým vedl souboj v mlýnském kole. Zanedlouho se ale do souboje znovu zapletl i Jack a po chvíli se Jack i s klíčem k truhle dostal z kola ven. Souboj Jamese a Villa však pokračoval až do doby, kdy kolo spadlo do moře. Norrington se však poté vydal k loďce, kde našel v Jackově kabátě listiny, které by zajistily jeho svobodu a s nimi i srdce Davyho Jonese. Obě tyto věci si tak vzal k sobě a přidal se do souboje s posádkou Holanděna. Poté, co byli obklíčeni, ale vzal James Norrington truhlu Davyho Jonese a utekl s ní. Tím zachránil posádku Perly a zároveň se tak od nich dostal se srdcem Davyho Jonese. Prázdnou truhlu pak při útěku hodil posádce bludného Holanděna. Pokud chcete video o zbytku života Jamese Norringtona, nezapomeňte napsat do komentáře James.